Někdo má kolo jako koníček, pro někoho je vášní. Silniční ultramaratony posouvají cyklistiku na zcela novou úroveň. Více než tisícikilometrové vzdálenosti, jízda non-stop po dobu několika dnů, téměř beze spánku a navzdory rozmarům počasí. Snad právě proto, že tyto závody nemají takový věhlas a renomé jako tradiční etapáky typu Tour de France, zachovávají čistotu sportu. Jen málo kdo si troufne na překonání extrémních vzdáleností. Na start se většinou postaví sotva pár desítek odvážlivců. Nebojují pouze s nekonečnými kilometry, ale především sami se sebou. Nečekají je věcné ceny ani pompézní oslavy. Největší odměnou je jim poznání sebe sama a posunutí hranic lidských možností ve smyslu hesla i cesta může být cíl. Jiru Hledíka okouzlila cyklistika až v době, kdy většina jeho vrstevníků začíná obouvat papuče a sportu se věnují jen v rámci vášnivých debat. V roce 2002 ho zlákali přátelé na cyklový let po stopách Tour de France, který je prvotním impulzem pro nadšení, které pak rok od roku roste a nabírá jasnější obrysy. Přes maratonské závody a 24-hodinovky se Jira ve svých 50 letech propracovává k prvnímu závodu, který se honosí titulem Ultra. V rakouském Glocknermanovi po 53 hodinách boje s alpskými sedly obsazuje druhé místo ve své kategorii a získává potřebnou motivaci do dalších let. Přitom zůstává ryzím amatérem. Náročné povolání jaderného inženýra mu nechává jen omezený prostor k trénování. Často nezbývá, než šlapat na trenažéru pozdě do noci a o víkendech najíždět nezbytné porce kilometrů venku. Bez absolutní podpory rodiny by se svému náročnému koníčku věnovat nemohl. Závodník ale není na trati sám a ani by být nemohl. Non-stop závody vyžadují neustálou podporu doprovodného týmu, který se stará o navigaci, stravu, zdravotní stav a další bazální potřeby jezdce. Výsledek závodníka je sotva 50% z celkového úspěchu, že minimálně 50% toho úspěchu je na týmu, na jeho profesionalitě, na jeho spolupráci, na koordinaci všech činností v denní, noční dobu, při jakýmkoliv počasí. A není nic krásnějšího, než pocit vjet do cíle, stát na bedně a doslova do písmene si to užít s celým týmem. Jirův tým se stává z rodinných příslušníků, kamarádů a známých, kteří se za roky společného snažení semkli v dobře fungující celek. Na chyby není při samotném závodě mnoho prostoru, každá je vykoupená ztracenými minutami a fyzickými i psychickými silami závodníka. It's 33% is your body, your legs, 33% is your mind, and 34% is your support crew. So they are very, very important. And it's also very important to have good communication, to talk a lot, to tell them if you have problem, if you have pain, tell them everything, tell them when you are good, when you are not good. S pomocí týmu se Jira v následujících 5 letech prokousává sérií evropských ultramaratonů s jedinou vizí a velkým snem. Zúčastnit se nejtěžšího závodu tohoto typu na světě napříč americkým kontinentem, Race Across America, zkráceně RAM. Tento závod je asi to nejtěžší, co na světě je v rámci ultramaratonu. Je to opravdu extrém, se vším všudy, vysoké teploty, dlouhá vzdálenost, extrémní převýšení, dlouhé roviny, to všecko v jednom závodě, takže velmi těžký závod. To, co znamená pro mnohé horolezce výstup na 8000, to je pro ultramaratonce účast na RAMu. Toto přirovnání je přiléhavé ve všech aspektech. Příprava je náročná jak fyzicky, tak organizačně. Už jen pustit se do takového podniku chce notnou dávku zkušeností a odvahy. Na rozdíl od Himaláje vám ale žádný šerpa nepomůže tlačit kolo a umělý kyslík nezmírní protivítr. Celých 3000 mil si musí závodník oddřít sám.
Finančně zajistit podobný podnik je nelehkým úkolem a bez pomoci sponzorů by pro většinu závodníků nebyla účast na RAMu možná. Startovné, letenky, pronájem aut a pobyt celého týmu vyženou rozpočet vysoko přes 500 000 korun. Stovky hodin tréninku a tisíce kilometrů najetých na trenažeru i venku formují tělo do dokonalé kondice, aby obstálo v těch nejnáročnějších podmínkách. Přesto není fyzická únava obvykle to, co vyřadí závodníka ze hry. Při dlouhodobé zátěži trpí všechny části těla. Strnulá poloha na silničním kole přináší problémy s krčními svaly, nohy otékají tak, že se mnohdy ani nevejdou do cyklistických treter, sedací partie jsou po desítkách hodin rozedřeny do krve. Těch úskalí a útrap, které tam člověk na té trati mnoho dní a mnoho nocí potkává, tak skoro připomíná něco jako křížovou cestu a čím více člověk na to připraven mentálně a fyzicky, tím pro něj jsou ty útrapy snazší a tím je větší pravděpodobnost, že ten závod úspěšně dokončí. Během 5 sezon získává Jíra a jeho tým cenné zkušenosti, které mají zajistit dokonalou přípravu na zaoceánský ultramaraton. Jíra dvakrát úspěšně dokončuje více než 1000-kilometrový Race Around the Central Europe, zeměmi Vyšegrádské čtyřky, který mu také zajišťuje kvalifikaci do Ameriky. V tradičním závodě kolem Slovinska zažívá hořké chvilky, když je v roce 2010 diskvalifikován prakticky na dohled od cíle. Přesto sbírá potřebný elán a motivaci a v roce následujícím i přes zdravotní problémy trasu dokončuje v časovém limitu. Každý absolvovaný ultramaraton je nesmírně cenná zkušenost, ať pozitivní nebo negativní, a řekl bych, že pro posun ty výkonnosti, jak v ty fyzické, tak mentální oblasti, je daleko víc důležitá ta negativní zkušenost. A my jsme si přivezli určitě dvě z Dostras Extreme. První byla ta, že na takový závod prostě člověk musí odjet 100% zdravotně fit. A druhá zkušenost, řekl bych, že je to zkušenost z toho, jak se zachoval tým, jak proběhla interakce mezi týmem a mnou, závodníkem, v době, kdy mě nebylo úplně nejlíp, kdy se na 450. kilometru lámal chleba a poprvé v životě snad jsem měl hříšné myšlenky ze závodu odstoupit kvůli problému s produškama, ale tým úžasně zabojoval za mě, měl tu vnitřní sílu, že mě po krátkých chvíli diskuze se mnou poslal zpátky na trať a já si to hrozně vážím. Jeho precizní přístup mu nedovoluje pouštět se bezhlavě do vysněného podniku, aniž by věděl, že je na něj 100% připraven. Vyvrcholení sezóny 2011 proto představuje Race Around Austria, nejtěžší ultramaraton Evropy, který má být pro Jiru a jeho tým prubířským kamenem. Více než 2000 kilometrů a 28 000 výškových metrů je poslední prověrkou před vytouženým cílem. Protože to, co nás čeká, to je pro nás velká neznámá. Nikdy jsme nejeli za hranici 1300 kilometrů a pro všechny z nás to bude něco zcela novýho, ale důležitého pro to, abychom mohli pokračovat k tomu vytouženému cíli, jet na race across America. Závod je v mnoha ohledech přelomový. Nikdy předtím si Jíra nevyzkoušel takto extrémní vzdálenost. Šestidenní martyrium nejvyššími sedly rakouských Alp prověřuje dokonale celý tým. Na nepřízeň počasí si už Jíra z předchozích ultramaratonů dobře zvykl a umí se s ní dobře vyrovnat. Naopak se zdá, že mu neustálý déšť vadí méně než většině závodníků. Limitem se tak ukážou být zdravotní komplikace. Potvrzuje se tím úloha odborného lékaře, která je pro závody tohoto typu nezastupitelná. Já nepohnu hlavu nahoře, já neudrží nahoře. Mm. A jako já koukám přes brejle, a to jako když jsem slepý. No, cítím se unaveně.
Závod se nakonec podaří dokončit po 142 hodinách v časovém limitu a tím je splněna poslední prověrka. Žádný těžší závod už v Evropě neexistuje. Ale bude to stačit? Race Across America je stále více než dvakrát delší a tamní klima na míle vzdálené zelené Evropě představuje velkou neznámou. Koncem sezóny 2011 padá definitivní rozhodnutí o účasti na RAMu a rozjíždí se plánování a zimní trénink. Jira tráví desítky hodin v posilovně a zaměřuje se na problémové partie, které ho v minulosti málem vyřadili ze hry. Na jaře absolvuje profesionální cyklistický kemp na Malorce, k tomu najíždí potřebné kilometry během domácích tréninků. 8, 12 a 24 hodinové výkonnostní testy a lékařská diagnostika potvrzují výbornou formu. Celý tým mezitím pracuje na detailní přípravě na závod. Plánuje se logistika, studují se pravidla a sestavuje se podrobný rozpis pro celou trasu. Zdá se, že pro úspěch celé akce nemohlo být uděláno víc a vše je na dobré cestě. 3 měsíce před závodem přichází zvrat. Jiru začínají provázet zdravotní potíže, nejdříve přichází problémy s úpony a šlachami hamstringů, později lékaři diagnostikují Bakerovu cystu pod pravým kolenem. Je to v podstatě váček, do kterého se vlastně který se naplňuje jakýmsi sekretem, který se někde prostě vytváří v ty oblasti toho kolena, těch chrupavek. A ten váček, když je naplněný tím sekretem, který tam zrosolovatí, tak v tomto případě ta Bakerova cysta má takovou zvláštní pozici, že vlastně je pod šlachou jednoho hamstringu, toho vnitřního, a tam jakoby omezuje pohyb ty šlachy. Takže akční plán je ten, že hned druhý den, to znamená v pátek včera, jsem byl v Motole u specialisty pana Kopečného a pan Kopečný vlastně udělal ten chirurgický zákrok, ten může být dvojí. Buď vlastně se Bakerova cysta vřízne a na to teďka není čas, a nebo se punktuje. Ale budu úplně upřímný, jako s tímhletím je trám, kde po 100 km slezu z kola a prostě nemůžu ani pořádně jít, tak prostě nikdy jsem takhle blbě jsem se necítil před závodem. To musím říct úplně upřímně. Je spoustu dalších věcí, které jsme samozřejmě, o kterých jsme nepřemýšleli, protože jsme nikdo nepřemýšleli, že by byla varianta typu, že nepojedeme. Jo. To prostě je fakt problém, takže taky potom musíš vysvětlit sponzorům, co se stalo. Jo. Potom samozřejmě budeš muset čelit spoustě takových těch nepřejících, s tím se budeš muset taky vyrovnat, kde si lidi budou říkat, no tak on to vzdál, jako uvědomil si, že vlastně je to tak těžký, že se na to vyprta. A nikoho nebude zajímat nějaká cysta, nikoho nebude zajímat prostě to, že to tělo prostě není naformátovaný na tenhle ten závod. Tak když jedeš na závod, tak nemáš mít žádný problém. Prostě musí být absolutně zdravý, musíš mít absolutně hlad po tom závodě a problémy prostě budou. To prostě je fakt, ty budou. Ale když jdeš na závod s tím, že víš, že problémy 100% budou a ty sám máš problémy, tak prostě to je ještě daleko víc náročné na psychiku vůbec se na ten závod jako postavit na ten start, jo? Protože víš, že si jdeš z rampy a za 100 km už začneš prostě mít nějaký problém, kdyby měl ten bejt stav se trvalý, jako mám teď. Jo? To si fakt nedokážu představit, jako, jak se to bude vyvíjet dál. Jak se závod přibližuje, obavy se stupňují. Znamená to snad, že 5letá snaha přijde v ní več? Mě to nedalo spát a říkal jsem si, to není možný problém. To nemůže být v tretrách, v kufrech. Tolikrát jsem je nastavoval a měřil jsem geometrii na milimetry a porovnal jsem boty. Potom jsem předtím, jsem šel spát. Tak jsem si seřadil všechny kola v garáži a začal jsem měřit rozteč mezi výškou sedla
a středem a šlapkou. A opravdu jsem si dal záležet. A výsledek je tohleto. Výsledek je tenhle ten necelý centimetr, ze kterého udělám celý centimetr, až dojedu domů. A to je přesně to, co tomu chybělo. To je to, co mě dva měsíce po každém tréninku tahalo šlachy hamstringu. Tahle ta školácká chyba se mě tři týdny před ramem málem vymstila. Takže dneska daleko větší optimismus, nohy úplně v pohodě. Posed neřeší Bakerovu cestu, ta tam byla, ale když si vezmu, že teďka jsem přišel na tu příčinu, proč mě bolely i hamstringy pod levou nohou, to nemohl být kufr na levý noze, protože ten mám seřízený dobře. Takže všechno se vším souvisí a dneska se vracím z tréninku s daleko lepším pocitem, že jsme našli kořenovou příčinu a že se teďka trénink po tréninku to bude zlepšovat. Před sebou mám 4 rehabilitace a slušně vedený trénink ještě před odletem, může všechno dát zase do pořádku. Takže je to jako na houpačce. Včera děsnej pesimismus, skoro bych řekl depka, a dneska je to o poznání lepší. Po konzultaci s lékaři přichází definitivní rozhodnutí, že nemá cenu vyskakovat z rozjetého vlaku. A Jira je připraven poprat se s trasou napříč americkým kontinentem, jak nejlépe to půjde. Já fakt se v duchu modlím za to, aby to zdraví prostě vydrželo, protože to je alfa omega toho, aby jsme tam uspěli. Race Across America vede napříč celou Amerikou od západu na východ. Trasa dlouhá 4800 kilometrů, přetíná 12 států, překonává 4 časová pásma a v kategorii jednotlivců je na ně vyhrazen časový limit 12 dnů. Dlouhá historie a tradice je patrná z faktu, že se v roce 2012 koná už 31. ročník a v porovnání s evropskými závody se ho účastní mnohonásobně více jezdců. Část týmu odlétá do Kalifornie už 10 dní před startem. Hlavním cílem je aklimatizace na kruté pouštní podmínky. Jira tak z přívětivého pobřeží Pacifiku míří okamžitě do městečka Borrego Springs, osamělé oázy v moři nekonečné vyprahlé roviny. Denní teploty zde běžně stoupají přes 40 stupňů ve stínu a ostré slunce spolu se silným větrem představují nelítostné protivníky. Těžko si lze představit méně vlídnou krajinu. Navzdory všem nastudovaným informacím je setkání s realitou kruté. Zdá se, že bylo vybráno ideální místo na trénink. První dojem ne úplně kvalitní silnice, hodně se ta kvalita mění, a druhý dojem je ten, že opravdu je třeba hlídat hydrataci toho organismu. 4 dny před startem se v Oceanside po dlouhé době shledává náš tým v kompletní sestavě. RAM je nejbyrokratičtější závod, jaký tým zatím absolvoval. Je nutné vyplnit a podepsat stoh papírů, doložit různé pojistky, vyzvednout polepky aut a nalepit je na přesně určená místa. Absolvovat několik setkání s pořadateli, pořídit oficiální fotografie a promluvit s místními novináři. Do těchto pravidly předepsaných procedur je třeba vměstnat masivní nákup potravin a dalších zásob, přípravu kol a ostatního vybavení a jeho rozdělení do našich 3 aut. V rámci tohoto kolotoče je nadmíru důležité, aby si závodník a celý tým našel prostor na odpočinek a dostatek spánku. RAM mýval ve svém názvu podtitul Od Pacifiku k Atlantiku. Nenadarmo, v Oceanside v Kalifornii je startovní čára nakreslena jen pár metrů od pobřeží. Samotný startovní proces je naplánován přesně na vteřiny, vzhledem k velkému počtu závodníků a doprovodných vozů. Všichni se řadí do fronty dlouhé minuty před svým určeným časem. Není to příjemné pro nikoho a nervozita je znát všude.
Závodníci popojíždějí podél pláže, aby nevychladli, vyřizují se poslední telefonáty, fotí se a natáčí, členové týmu popíjejí kofein v různých podobách. V poledne místního času se na trať vydává první závodník, Jira přichází na řadu o půl hodiny později. Když můžou mít Američani svoje sny, tak můžou mít i Češi svoje sny. Nějaký americký sen, my představíme v český sen. Vrzi prdy ham, Ameriku dám! To the line, Jiri Heidek from the Czech Republic. Jiri to the line. Prvních pár mil jedou závodníci bez doprovodných aut a z části i mimo silnice. Startovní pole je na začátku stále dosti nahuštěné a organizátoři se po celý průběh ramu snaží, aby závod co nejméně překážel běžné dopravě. Doprovodná auta se připojují ke svým závodníkům až později, kdy jsou rozestupy mezi nimi výraznější než na startu. Zatímco závodníci šlapou od kalifornského pobřeží do prvních kopců a řeší první defekty, teplota vzduchu pomalu stoupá. U Lake Henshaw je první časová kontrola, neboli Time Station, na trati jejich 54. Na každé kontrole musí tým zavolat na velitelství závodu a oznámit čas příjezdu. O 20 mil dále sjíždí Jira od 1400 výškových metrů do Borrego Springs, kde už čeká karavan se zbytkem týmu a také první teplá večeře. To už se nacházíme na dně Mohavské pouště pod hladinou moře. V zapadajícím slunci si Jira užívá vítr v zádech a rychlost přes 50 km v hodině. Zpětně lze říct, že to byla z tohoto pohledu asi nejpříjemnější část trati. Nicméně nekonečná sálající zvlněná rovina, táhnoucí se daleko za horizont, na klidu nepřidává. Největší strach mají všichni z dehydratace. Ta si mezi závodníky každý rok vyžádá nejvíce odstoupení. Tým nutí Jiru neustále pít a jíst ovoce a zeleninu. Po ujetých 235 mílích probíhá první noc bez problémů. Jira chodí spát okolo 2 hodiny a vstává nad ránem před svítáním. Tato taktika se za závodní léta osvědčila nejlépe. Kdyby šel závodník spát dříve, vstával by zase do noci a měl by větší tendence usínat. Druhý den ramu Jirovi začíná pravé pouštní peklo. Teploty šplhají k 50 stupňům, na slunci a na rozpálené silnici ještě mnohem výše. Na co myslím? Myslím na divergenci nekonečná. Občas se podívám doprava, tam jsem viděl Colorado, občas se podívám doleva, tam jsem viděl Mountains. Potom ty deepy byly krásný. Deepy, 11 mil deepy. To je fajn. A ty jsou fajn, protože tam si člověk v tom postaví a protáhne si to tělo. No. Silnice v některých úsecích nezatáčí dlouhé míle ani o kousek. Největším nepřítelem je však silný protivítr, který nedovoluje jet rychleji než 20 km za hodinu a bere Jirovi mnoho sil. Bojuje s lehkým úžehem a začínají ho trápit odřené sedací partie, a hlavně díky teplu a kvalitě místních silnic. Kilometry ubíhají pomaleji a druhou noc je nutné spát o 1 časovou kontrolu dříve, než bylo původně plánováno. První polovina 3. závodního dne je velmi příjemná. Jira se cítí odpočatě a trasa vede přes zalesněné kopce, údolími řek, krásným městečkem Jerome a občas i ve stínu. Po projetí velkého města Flagstaff se ale vrací poušť ještě pustější než v jižní Arizoně. Obklopeni červenými skalami se pomalu blížíme k Utahu. Rozbřesk 4. dne přivítá tým úchvatným pohledem na ranním sluncem nasvícené Monument Valley. Je už ale zřejmé, že se Jirovi nejede dobře. Hlavním viníkem se zdá být žhnoucí slunce, a tak se všichni těší na mírnější klima, které má zanedlouho přijít.
Duranga dojedem, po Durangu jsou hory. Jak se cítíš, jo? To je strašně důležité, jestli jako... Já nevím, jak se cítí, jede dobře. Láďa mu masíruje nohy teďka, aby jako byl docela v pohodě, když přijel. Tak já mám pocit, že víc, že říká, že mu je hůř, než mu jako je. Mně to taky přijde, že začal zase tak vymýšlet. On je naštvaný ze silnic, jak jsou různý, prostě ze všeho. Prostě to je, to mají. To sem nepatří, tohleto naštvání. Po přejetí hranice s Coloradem před městem Cortez Jira najednou slézá z kola a posádce oznamuje, že dojede do Cortezu a tam skončí. Tým tomu nevěří. Není to poprvé, co má Jira během závodu velkou krizi a chce skončit. Ty ztratil z tekutinu, to je to podstatné. Ta tekutina se musí... Ale spoustu, Zdenku, teď mě mančov dává každou chvilku. Ale teď víš, že ta poušť, to je o pití a o tekutině. A že prostě je to tak. Zdenku, přijíždíme na konci... 9 lidí to nestačí na konci, uhradit. Nakonec první třetiny. Nebo první čtvrtiny, první třetiny. A já se tady tavím jak prase prostě. Ale nejsi jak to sám, bude dělat, ale jak to bude vypadat další dvě třetiny prostě. To může jít všechno úplně opačně. Víme od začátku, že ten závod je těžký na začátku. A víme všichni, že ten závod pro spoustu lidí končí v Durangu. No, je to tak. No. A ty jsi to přemotal. Pro mě to taky končí. Ne. Před Durangu. Ne. Já bych to viděl následovně. Je to možné, jsem to přemotal. To bude asi oficiální verze, že jsem to přemotal. Prostě... No ne, tak to je, ale to je skutečný stav. No, tak... Protože nás dělí 40 mil od toho, aby jsme byli v Durangu. Bude to těžká etapa, ale dáme to a to je pro nás stěžejní bod tohle. A k čemu? Že se udržíme v závodě. No a k čemu? Uvědom si, že my držíme kontakt se všema tady okolo, prostě s těma jezdcema. Jsou lidi za náma, jako není to tak. Že jsou i za náma. Že ty bys byl nejhorší a prostě to nezvládal. To takhle není. Furt jel těch 20, jde těch kopců, já se říká, že umírá a jel 20. Žádný, vole, tohle to nebylo. No, má jenom, to víš, že to má hlavě. Ale musíme se rozhodnout všichni. Já mám nějaký upal, mě není dobře. Jo, já to vím. Však teďka v Durangu, Jiro, dojedeš a tam si odpočneš, vyspíš se. Proč mě přemlouvá? Mě vidíte, jak jsem na dně? Proč? Protože... Už to známe, už jsme to prožili několikrát. Aha, víme, jak to, jo, jak to probíhá. Jak to funguje a pak nám 10x děkuje, že jsme tě dostrkali dál, Jiro. V Cortezu tým nechává Jiru odpočinout déle, než je zvykem a snaží se ho co nejvíce ochladit. Stále si všichni myslí, že na vině jsou hlavně vysoké teploty. Teď je důležité dojet na další kontrolu do Duranga. Tam je totiž první cut-off, tedy časová kontrola, na kterou je nutné dojet v určeném limitu. Pokud ho závodník nestihne, je diskvalifikován. Vydáváme se opět na trať. Je vidět, že se Jirovi nejede ideálně, hodně na kole poposedává. Přesto předjíždí v kopcích tři další závodníky, kteří se zdají být na pokraji sil, což týmu dává novou naději, že na tom Jira není zase tak špatně. Do Duranga nakonec přijíždíme několik hodin před limitem a padne rozhodnutí dopřát si větší přestávku. Jira jde na chvíli spát. Několikahodinový spánek ale nepřipadá v úvahu. Jestli chce tým ještě přemýšlet o dokončení ramu v limitu, nemůže si dovolit už žádný další skluz. Podařilo se do Duranga dojet. Výborně. Dáme pauzu. No, odpočineš si. A myslím si, že by stálo za to pokračovat. 4800 km je prostě pro mě nedosažitelné, tak to je. Jako ten organismus se dokážu hodně zmačknout, ale já jsem se strašně prošel. Ne, já myslím, že nejsi prošitej tak, jak jsi byl v tom Edstal. Tam to bylo jiný, to bylo opravdu jiný. Hlavně teď jsme minuli tři závodníky, kteří jsou prošitý. Jako, já vypadá prošitý jezdec ramu. Já si myslím takhle. Určitě jsi dost daleko. Určitě jsi unavený. Němce sundávalo 5 lidí z kola.
pod tím kopcem. Zvednul ten jednu nohu. Tam se popřel, svodidlo a blel. A jede dál, protože chce dojet do Duranga, chce je dál? To je vyřízený člověk. To je vyřízený člověk se silnou vůlí. Jira neustále opakuje, že už je, jak říká, prošitej a nemůže pokračovat. Dým mu to nevěří, jeho jízda neodpovídá tomu, že by byl na hranici svých sil. Přemlouváme ho, aby nasedl na kolo a pokračoval na další kontrolu v Pagosa Springs, kde se rozhodneme, co dál. Jira tedy pokračuje, opět na kole často poposedává nebo jede ve stoje. Uprostřed noci proběhne velmi intenzivní, emotivní a místy vyhrocená debata o tom, jestli jet dál. Jira přiznává, že hlavním problémem je bolest v tříclech, kvůli které nemůže na kole sedět. Jde o to bojovat do poslední chvíle. A to je to na tomto úžasné. Pokud uvidíme, že prostě už to fakt nejde, my tě nebudeme nutit. To nejde o to, aby tě zničit. Co děláte? Teď mě vyslovně nutíte. Snažíme se přesvědčit. Ty máš tolik protimluvů v ty svoji řeči. My tě nebudeme nutit. Nemáš logiku, ty v hlavě jsi no, tak nemám. Protože já jsem ti znovu říkal, fyzicky na to máš. Nemám. To je tvůj medicínský omyl. Ano. Nemám. Já se na to dívám zvnějšku samozřejmě. Ale ta fyzická stránka... Ty mě dokážeš zalejt, ale nedokážeš mě pomoct tou prdelí prostě. A já na tom nedokážu sedět. Já nebudu jezdit ty stovky kilometrů, stovky mil prostě ve stoje. To prostě nejde. Ty teďko nejsi ve stavu, kdy racionálně uvažuješ, ale nechceš si to připustit. Myslíš si, že to tak je, ale není to tak. To je jedna věc. A druhá věc, ale na to si musíš vzpomenout. Když jsme do toho šli, tak jsi si nám sám říkal, až na to budu hodně blbě. Já od vás čekám, že mě prostě pomůžete. Ne tak, aby jsme řekli, pomohli. Jirko, tobě je špatně. Ale já si nemám problém. To není ta pomoc. Ta pomoc je podívat se na tebe racionálně a říct, je to blbý, má něco s nohou, tohleto. Aspoň já za sebe budu říkat, pro mě je jasná priorita, tvoje zdraví, tvoje prostě budoucí, nějaký naše vztahy a všechno. Ale teď to musím říct jako Zdeněk, my na tobě nevidíme, že bys racionálně měl tak vážný problém, že bys dál nemohl jet. Ale já to vidím. Já vím, ale to je právě to, že ty to vidíš objektivně v hlavě, máš tam něco, co jsi nějak překlopil před 100 mílema. A nechceš to vdát zpátky, ale se polarizuje. Dostali aspoň k jednacímu stolu. Zdenkova frakce proti mně. Jako já to beru tak, že... Jiro, tady není žádný boj. Nejedu. Jiro, prosím tě. Nejedu, o tom čem to tady mluvíš? Proboha. Teďka z tebe mluví nějaká ukřivděnost mužská nebo ježitnost nebo něco takového. Ty nerozděluj ty lidi. My tady jsme všichni, jedeme jako jeden tým, pořád se o to snažíme. A ty tady prostě teďka úplně zbytečně, opravdu ten Zdeněk dělá, co může, aby tě nějakým způsobem nastavil na jiný myšlení, tak už pak třeba volí slova, které prostě tě chtějí vyprovokovat. Jsou to ty emoce prostě. Ale jako a funkce, jo, vůbec prostě tohleto. Funkce jeden fungující hodinový strojek prostě. Ne, po tomhle tom, co si tady vykládáme, já na to vůbec nesednu. Prostě, jako, abych si nechal nadávat do zbabělců, abych si nechal nadávat do toho, že píšu na webe lži, prostě víte co. Jiro, vstupuju do toho teď samozřejmě emoce, toto ale furt jsme parta prostě a furt jsme nejsme, kámoši teďka a už děláme nejsme. To prostě pro jednu jedinou společnou věc prostě. A jako už nemáme prostě jiný prostředek, jak jinak prostě tě zkusit prostě hecnout a nastartovat k tomu, aby si na to kolo set a... Ale já přijedu Wolfkrieg Pass, ale co za Wolfkrieg Passem prostě. Tak pojď. Tým nakonec opět přemluví Jiru, aby dojel na kontrolu do Pagosa Springs, kde nakonec opravdu ze závodu odstupuje. Podobným stylem není možné jet dalších 3000 kilometrů. Já na ten závod nemám, Volko. Teď přes tohle všechno, co jsme teďka absolvovali, tak kdyby zdržel průměr, jaký máš v tom plánu, tak stíháme limit. Jsi blázem, tak my tě vidíme, jak jedeš. Ne, ty průměry jsou? Tady to není na 30. Jako jsme viděli ty ostatní neudělá, lidi, ty jedeš... No nebuď na sebe jedeš, tak tvrdý. Nebuď tvrdý. Jedeš jako, dobře, prostě. Jako my vidíme ostatní lidi, ať vidíme tebe. Takhle, lidi jako jsem tady. Já si to jako nezaslouží, tohle ten závod. Ale to je nesmyslné. Já na to nemám prostě morálně, fyzicky. A tak to je prostě. Ale to nepoznáš do tehdy, dokud to prostě neskusíš. Už nefilozofujeme, teď už je to realita. Já už jsem se fakt rozhodl. Už je to realita. Já se vám moc omlouvám, že to nedopadlo, ale
Řada z vás jste zažili i ty hezké situace, kdy to dopadlo, kdy jsme se užili prostě třeba i to vítězství, ale ono ruku na srdce, vyhrát na Race Around the Central Europe, to vůbec nic neznamená. Následuje dlouhý a velmi těžký telefonát s velitelstvím závodu, který oznamuje, že RAM 2012 pro Jiru a jeho tým po necelých 4 dnech a 1469 kilometrech definitivně skončil. Je to pro všechny velmi hořké ráno, každým zmítají silné emoce a nikdo moc neví, co má teď dělat. Nakonec proběhne celodenní přesun na sever Coloréda, kde tým nachází azyl u Chucka a Kathy, rodiny, se kterou žil Vojta během svých studií před lety. Pro Jiru bude příjemnější dát se dohromady v rodinném prostředí než v karavanu nebo nějakém motelu u dálnice. Jíra se dostává z nejhoršího a dohání spánkový deficit. Zánět třísel se ale nezlepšuje, antibiotika nezabírají. Absolvovaná prohlídka ultrazvukem v nemocnici neodhalí žádný vážnější problém, přesto musí další den Zdenek sáhnout po skalpelu a v polních podmínkách záněty proříznout a zavést dreny. Třísel pořád trápí, ale to třísla se lepší, stejno se to stahuje do toho třísla. Ten zánět už jako ustupuje, ale vlastně jakoby na ty stydký kosti se tam udělala taková boule a já jsem si v duchu myslel, že to je nějaký vřet a Zendo, je to vřet? Je to vřídek, ne vřet, ale vřídek. Tak vřídek, takže vřídek bude pryč, no. No to umrtvení bude nepříjemný, ale... No, vidíš. Ale potom by to nemělo být zase tak hrozně. Tak chceš něco do pusy? Já si dám do pusy polštář, víš? Ne, tak, ne? To nebude zase tak jako aspoň do pusy. Vidíš. Co děláte zase? Bolí to? No, jasně, že to bolí. Počkej, ještě nic nedělám. Tak co, Jiro, ulevilo se ti? No, ulevilo se mi, protože to byla pořád nekonečná bolest a teďka řešilo chirurgicky, tak tomu by antibiotika nepomohly. Já jsem se vám fakt snažil vysvětlit, že to není nějaká krize myšlení, nějaká krize hlavy, ale že to je prostě tak jako fyziologicky závažný problém, že já jsem v té hlavě nenašel nic, co by ten práh bolestivosti prostě posunulo někam nad to. Prostě nikdy jsem se s takovou bolestí nesetkal. Po 3 dnech je Jíra schopen absolvovat nekonečný 1700 mil dlouhý přejezd na východní pobřeží, kde je nutné v Annapolis vyzvednout kufry na kola, vrátit auto a karavan a odletět z washingtonského letiště. Druhý Čech na startu RAMu 2012, Sváťa Božák, se mezitím probojoval napříč Amerikou a my ho můžeme jet přivítat k cílové pásce. Jíra musí absolvovat v hotelovém pokoji ještě jeden chirurgický zákrok, ale dává se do pořádku natolik, aby mohl odletět do Evropy. RAM je obrovská výzva a je nesmysl a hloupost mluvit o tom, že RAM je mrtvý. Každý, kdo na RAMu byl a uspěl nebo neuspěl, tak prostě jednoznačně odjíždí s pocitem, že něco tak unikátního prostě ve světě v cyklistice neexistuje. Ani trpká zkušenost z Race Across America nakonec na Jirově vztahu ke kolu nic nemění. S odstupem času lze na všechny nepříjemné zážitky nahlédnout z jiné perspektivy a vzít si z nich ponaučení. Závod se už v životě prostě vrátit nechci. Ale jak šel čas, tak jsem o tom začal přemýšlet a začala se rodit nějaká vize. A pořád to byla vize až do doby, kdy mě napsal na mail Hans-Georg Haus. A to byl opravdu hodně nečekaný moment, kdy vlastně v docela stručným, krátkým, výstižným mailu mě Hans-Georg napsal, že se dozvěděl z mýho webu, co se mi stalo, že se dokáže vcítit do toho, jak mi bylo po závodě, když jsem musel z něj odstoupit,
protože tu samou situaci on před 14 lety zažil. A já jsem pochopil, že Hans-Georg Haus jel svůj první rám, když mu bylo 46 roků, a já jsem to vůbec netušil. A potom jsem ještě hodně dlouho přemýšlel, co ho k tomu vedlo, že se po tak dlouhé pauze na rám v 60 zase vrátil. A vrátil se v plné síle a lánu a rám dokončil. Takže teďka vedu konverzaci s Hans-Georgem Hausem a chci si sám urovnat myšlenky, jestli nějaká ta zatím opravdu jenom vize, jestli bude mít nějaký reálný základ nebo ne. A pokud by se na RAM měl vrátit nebo chtěl vrátit, tak rozhodně ne dřív, než mě bude 60 a skoro bych řekl ne později, než mě bude 60. Silnou nátoru neúspěch neodradí, ale naopak posílí. Jira už 2 měsíce po nezdaru na RAMu nejenže jezdí znovu na kole, ale v hlavě už se mu rodí plány na další závodní sezóny. Bude pro nás bezesporu zajímavé sledovat další vývoj. Jedu na kolo. A úplně nejlepší z koly mám kofolu.